Jmenuji se Steve Wolberg, vysíláme živě druhý webinář ze studia Whitehorse Media v Idahu. Budeme diskutovat o ISIS, terorismu a biblickém proroctví. Název zní: ISIS, návrat vražedných kobylek. To, co se děje ve světě, je uchvatné. Než se na začátek pomodlíme, dovolte, abych řekl pár věcí. Dnes je 2. prosince 2015, okolo čtvrté hodiny pacifického času a před méně než dvěma hodinama se při tom, co my tady uvažujeme o teroristickém útoku v Paříži, se v mém domovském státě Kalifornie v San Bardínu stalo toto. Zde je to, co víme. Stalo se to v centru San Bardina. Tři muži se zápalnou zbraní založili oheň uvnitř instituce pro lidi, kteří slouží při vývoji postižení. Objevily se videoklipy s lidmi na invalidních vozících. Připravovali se a slavili Vánoce. A toto se stalo předtím, než dovnitř vstoupili ozbrojenci. Je těžké si uvědomit, jak toto mohou takové věci udělat. Zločinci jeli podle policie v tmavém SUV Mitsubishi. Ozbrojenci měli dlouhé zbraně. Šokuje mě to, protože jsem touto oblastí projížděl jen před pár týdny. Hm. 16. prosince pojedu přednášet na Loma Lindu o biblických prorodstvích a době konce a pojedu právě přes tuto oblast znovu. Nevím, jestli to, co se teď stalo v Kalifornii, souvisí s ISIS. Věřím, že se to brzy dozvíme. Chtěl bych vás povzbudit, abychom se za takové věci modlili. Za lidi v Kalifornii a za náš svět. A aby nás Ježíš připravil na to, co přijde. Modleme se tedy. Drahý nebeský Otče, děkuji za příležitost mít další webinář. Děkuji, že si nám pomohl vyřešit problémy se zvukem. Bože, myslíme na lidi, kteří jsou teď v Kalifornii. Myslíme na ty, kteří jsou v San Bardino. Je to noční můra. Nedokážeme si ani představit tu bolest, kterou ti lidé tam teď procházejí. Modlíme se za ně. Modlíme se za ty, kteří utrpěli zranění. Ty, kteří přišli o své milé. Za lidi, kteří tam žijí za vrahy, aby si je Bože obrátil. Jsou dušemi, které potřebují být také zachráněni. Modlíme se, aby k nám všem Ježíš promlouval v těchto velmi těžkých dnech. A pomoz nám si uvědomit, že čas se nachýlil a že větry povolují a jsou připraveny na uvolnění, že proroctví ze zjevení se odehrávají. A nyní je čas, abychom se připravili na to, co přijde. Abychom si vytvořili silný vztah s Ježíšem Kristem. Prosím, požehnej tento webinář, modlíme se v Ježíšově jménu. Amen. Dobře. Vidím, že se lidé stále připojují. Já bych chtěl o tomto předmětu hovořit asi půl hodiny a poté bychom otevřeli prostor pro otázky a odpovědi. Těchto dnech slyšíme podobné zprávy prakticky denně. Otázky islámu se zdají být hlavním tématem všech médií. Hovoří o tom bílý dům, Pentagon hovoří o tom kandidáti na prezidenta. Mluví o tom Ben Carson. Mluví o tom Hillary Clintonová. Donald Trump o tom mluví. Ať se rozhodnete volit. Kohokoliv. Všichni o tom mluví. Toto je téma, o kterém se v celém světě velmi mluví. Co se děje s ISIS a co s tím uděláme? A my dnes budeme diskutovat o problému islámu v souvislosti s biblickým proroctvím. Abych pravdu řekl, je to téma, které jsem studoval v minulosti, ale v poslední době ho studuji s novým zájmem. Za poslední týden jsem přečetl několik knih a stále o tom přemýšlím v souvislosti s proroctvími z knihy Zjevení, především s kapitolou 9. Probouzím se ve dvě, ve tři hodiny ráno a bez přestání o těch věcech uvažuji. Věřím, že mne duch Boží ponouká k tomu, abych se těmito věcmi zabýval ze zevrubně. píši na to téma knihu, ale ještě není dokončena. Nyní mám před sebou několik knih, které rozebírají otázky ISIS, islámu a terorismu. Hnutí ISIS, islámský stát, vzniklo před několika lety jako odnož hnutí Al-Qaida. Jeho cílem je vytvořit islámský stát a to nejen v oblastech Iráku a Sýrie, ale chce postupně proniknout celý svět jako náboženství všech lidí. Usiluje o realizaci zákona zvaného Šádia, který je postaven na islámu 8. století, čímž se chce vrátit do pouštního náboženství Mohameda. Tito protagonisté chtějí vrátit svět zpátky do středověké Saudské Arábie. Provádějí hromadné veřejné popravy lidí, křižování a jiné zvrácenosti, o kterých se těžko hovoří. Využívají sociální média k vyprovokování politiky reakce a jejich formy náboženského fundamentalismu. Moje otázka je, je tohle součástí biblického proroctví? Hovoří Bible, Boží kniha o islámu? Jak jsem říkal, studoval jsem Zjevení kapitolu 8 a 9, hovoří o sedmi troubeních. Pokud znáte knihu Zjevení, tak kapitoly 2 a 3 mluví o sedmi církvích, Zjevení 4 a 5 mluví o sedmi pečetích, Zjevení 7 mluví o zapečetění Božího lidu a zjevení 8 a 9 mluví o tom, co Bible nazývá sedm troubení. První čtyři troubení jsou popsána v kapitole 8, páté troubení v kapitole 9. Šesté troubení je také součástí deváté kapitoly. Páté a šesté troubení jsou popsána jako první a druhé běda. V kapitole 8.13 čteme o třech běda, která bych chtěl přečíst. I viděl jsem a slyšel anděla jednoho, an letí po prostředku nebe a praví hlasem velikým. Běda, běda, běda těm, kteří přebývají na zemi. Pro jiné hlasy trup tří andělů, kteří mají troubit. Takže těmto říkáme bědy. Jsou tři. Páté a šesté troubení představují první a druhé běda. O posledním běda budeme také hovořit. Skutečností je, že nesčíslná spousta biblických vykladačů všech dob interpretují páté a šesté troubení jako vzestup islámu. Tento výklad však je v poslední době zapomenut, protože povstává mnoho pastorů a teologů, kteří mají nové výklady. Ale původní výklady jsou nepopíratelné podívejme se na některé příklady. John Fox ve své knize Fox Books of Martyrs, Foxova kniha mučedníku, která je klasickým dílem křesťanské historie, autor říká, je nad slunce jasnou pravdou, že tohle je proroctví o islámském dobyvatelství. Komentátor Albert Barnes, jeden z předních biblických komentátorů, napsal, s překvapivou jednomyslností vztahují komentátoři tuto věc na impérium Saracénů, arabských muslimů, založené Mohamedem. Adam Clark, další známý komentátor proroctví, píše Janův popis armády Kobylek s jistotou lépe souhlasí se Saracény než s jakýmkoliv jiným národem a je v souladu s Mohamedovými bojsky. Matthew Henry, pravděpodobně nejznámější a nejuznávanější biblický komentátor na světě, říká, že zjevení 9. kapitola a její armády Kobylek je popisem Mohamedánského impéria. John Wesley, zakladatel metodistické církve, říká: Tohle všechno je v souladu s jatkami, kterých se saracéni dopouštěli dlouhou dobu po Mohamedově smrti. A existuje spousta dalších komentátorů na toto téma. Mám zde knihu od A.B. Eliotta, která je součástí čtyřdílného cyklu jeho komentáře. Z novějších komentátorů bych jmenoval A.T. Jonesa, T.M. Maxwella a také knihu Uriáše Smitha, Daniel and Revelation, kterou lze ještě snadno nalézt na stránkách amazon.com. V Knize Soudců, kapitole 6 verších 1 až 5 nacházíme jednu důležitou informaci v pozadí předmětu kobylek. Chci to citovat, než se vrátíme do knihy Zjevení. Jozue, soudců, soudců, šestá kapitola. V prvním verši nacházíme výrok, že Izraelci činili zlo. Stavěli se proti boží vůli. A tak je Bůh vydal do rukou madiánských na dobu sedmi let. Hlavní myšlenkou je zde, že když lidé od Boha odcházejí, Bůh je nemůže ochraňovat před dňáblem a před silami zla. Bůh je vydá silám nepřítele, aby je ukáznil a strestal v úsilí přivést je k pokání. A pak ve třetím verši se dozvídáme, že napadali Madiánští a Malichité a lid z východu. A v pátém verši čteme, že přišli v tak velké množství jako kobylky. Že jich a jejich velbloudů byl bezpočet a že vstoupili do země, aby ji zničili. Takže zde vidíme, že když Izraelci ztratili svou cestu s Bohem, bylo dovoleno, aby nepřítel napadl zemi a přišel v takové množství, že to je zde přirovnáno ke kobylkám. V Knize Zjevení, v kapitole 9, nacházíme tentýž scénář. Dnes nemáme tolik času, abychom mohli projít každou podrobností, ale doporučuji znovu knihu Uriáše Smitha, Daniel a zjevení, k podrobnému studiu. Podívejme se rychle na zjevení 9, první verš, kde je napsáno. A anděl pátý zatroubil i viděl jsem, že hvězda z nebe spadla na zem a dán je klíč od studnice propasti. Mnoho komentátorů vykládá tuto studnici propasti z řeckého slova abysos jako opuštěné místo a vyprahlost. Mnozí z nich to aplikují na Saudskou Arábii. Verš 2 kteráž to otevřela studnici propasti i vyšel dým z té studnice, jako dým z pece veliké, i zatmělo se slunce i povětří od dýmu té studnice. V některých detailech se vykladači liší, ale v hlavní myšlence je mezi nimi shoda. V tomto dýmu vidí temnotu islámského náboženství. Dým zastínil slunce a povětří. Slunce je mnohokrát symbolem Krista. A když se podíváme na Korán, Mohamed nevěřil, že Ježíš je synem Božím. Nevěřil, že měl preexistenci před tím, než přišel na tento svět. Nevěřil, že je Bohem. A že jeho smrt na kříži mohla očistit od hříchu. Islámské náboženství skutečně zatemňuje pohled na Krista. Nevěří, že Kristus je Synem Božím. Verš 3 dále říká: A z toho dýmu vyšly kobylky na zemi, jimž dána je moc jakou mají moc štírové zemští. Tohle je zajímavé. Mám zde knihu E.B. Eliota s komentářem, který vám mohu přečíst. Kniha pojednává o proroctvích knihy zjevení. Eliot zde poukazuje na symboly z knihy Daniel Sedmé kapitoly, kde lev byl symbolem Babylona, medvěd symbolem mé Perské říše a leopard symbolem Řecka. On říká, že lev byl původním obyvatelem Babylona, domovem medvěda byly hory Mé Perské říše a že leopard byl velmi dobře znám v Řecku. Jeho myšlenkou tedy je, že Bůh používá symboly zvířat, která jsou domovem v těch národech, které mají představovat. Odtud pak jde ke kobylkám a štírům. Říká, že již samotné slovo kobylka pro hebrejské ucho naznačuje Araba, protože kobylka v hebrejštině je arbe. Velmi podobné slovu arab, hebrejsky arbi. Ta slova se velmi podobná. A pak Eliot dodává, že toto slovo označuje invazi arabské hordy podobně jako kobylky, i štíři mají svůj lokální domov, který židovská mysl musí umístit do arabské pouště. Pro mne je významné, že Bůh používá symboly takových živočichů, kteří jsou typičtí pro určité země. A použití těchto kobylek a štírů ukazuje přímo na pouště rozprostírající se na východ od Izraele. Ve skutečnosti, když se podíváte na Exodus kapitolu 10, která popisuje oblak kobylek, čtete tam, že je přinesl východní vítr. Na východ od Egypta je samozřejmě Arábie. Když budeme pokračovat v knize zjevení, čteme dále, že jim bylo řečeno, aby neškodili trávě zemské ani čemu zelenému, ani koli stromový, než toliko lidem, kteří nemají znamení boží na svých čelích. Zde učiněn rozdíl, tak jako v dávných dnech doby Mojžíše, kobylky měly napadnout jen určitou třídu lidí. neměli uškodit těm, kteří byli následovníky Boha. Verš 5 pokračuje. Dáno je pak jim, ne aby je zabíjeli, ale trápili za pět měsíců. A aby trápení jejich bylo jako trápení od štíra když by uškl člověka. Prorockých pět měsíců se rovná 150 letům. A my můžeme sledovat, že to je přibližně období, kdy následovníci Mohameda usilovali dobít Konstantinopol, hlavní město východořímské říše. Vytrvale na ní útočili, ale podařilo se jim to až v období 6. troubení. Verš 7 říká: Spůsob pak těch kobilek podobný byl konům připraveným k boji a na hlavách byly jako koruny, podobné zlatu, a tváři jejich jako tváři lidské. Arabští nájezdníci nosili žluté turbany a měli vlasy jako vlasy ženské a zubové jejich byly jako lvů. Tito bojovníci měli dlouhé vlasy. Je řečeno, že měli také pancíře jako pancíře železné a zvuk křídel jejich jako zvuk vozů, když množství koní běží k boji. Tohle byl také způsob jejich nájezdů. Je napsáno, že měli nad sebou krále, anděla propasti, jemuž jméno židovsky Abaddon a řecky Apolion. Obě tato slova znamenají buď zničení nebo ničitele. Tohle je také typické pro to, co tito sarecéni dělali. Zabrali území, na kterých dnes nacházíme Turecko, Perzii, Irák a Irán, včetně Sýrie a dále některé azijské země, Vstoupili také do Afriky, vpadli do velkých oblastí kolem Izraele, činili nájezdy do evropských zemí a byli zastaveni teprve v roce 732 na hranicích Francie. Toto proroctví velmi zapadá do historické skutečnosti. Verš 12 říká: Bída jedna pominula a aj přijdou ještě dvě bídy potom. Když pak dojdeme do šestého troubení, nacházíme tam, že čtyři andělé, kteří drželi mocnosti zla kolem řeky Eufrates, byli uvolněni. Verš 15 říká, že třetina lidí byla zmordována, jejich armády byly bezpočetné, také to hovoří o jejich barvách, červené, modré a žluté, což jsou arabské barvy. Dále tam vidíme, že z jejich úst vycházel oheň, dým a síra. Interpreti v tom vidí odhodlanost k dobývání světa. V posledních dvou verších čteme: jiní pak lidé, kteří nejsou zmodováni těmi ranami, nečinili pokání ze skutku rukou svých, aby se neklanili ďáblům a modlám zlatým a stříbrným i kameným i dřevěným, kteří hledět nemohou ani slyšet ani chodit. Ani nečinili pokání z vraž svých, ani strávení vraž svých, ani ze smyslla svého, ani z krádeží svých. Je to podobné jako kobelky v knize Exodus. Nebo knize soudců, které se staly metlou proti lidem přímo od Boha. Božím záměrem pro tyto soudy, přicházející ná lid, bylo, aby je přivedl k lítosti nad svými hříchy. Oni však neposlechli, odmítli činit pokání, a to je to, co nám je řečeno ve zbytku této kapitoly. Je velmi jasné z historie i z výroku biblických komentátorů, že v deváté kapitole knihy Zjevení, to je páté a šesté troubení, se důsledně jedná o první a druhou fázi islámské dobyvačnosti. V kapitole 8 ve zjevení a 13. verši však vidíme, že hovoří o třech běda, které mají přijít na zemi. V kapitole 11 a 13. a 14. verši se říká, musím to tady najít, zjevení 11, verš 14, říká, že druhá bída pominula a třetí bída přijde rychle tak zde nespecifikuje, co tato bída znamená. Zdravý rozum nám však napovídá, že jestli první fáze znamenala arabský islám, druhá fáze otomanský, turecký islám, a že tyto kobelky a štíři způsobili hrůzostrašné škody, pak třetí bída bude pravděpodobně podobná těm první dvěma. A zde je jeden kritický bod. Proroctví o 1260 letech u Daniele 7, Daniel 12, Jevení 11, 12 a 13. Historikové, kteří chápou páté a šesté troubení jako boje islámské dobývání, také vykládají toto proroctví 1260 let. Ve vztahu k povstání a vládě římského katolicismu, papežského Říma. Jeho vzestup k politické moci nastal v roce 538. A toto datum je také počátkem tohoto prorockého období. Mohamed se narodil v roce 570 a zemřel v roce 632. Islám se po jeho smrti zmocnil Arábie během následujícího století. Ovládl většinu severní Afriky, Perzii, rozsáhlé části Asie, většinu území, které dnes nazýváme moderním Tureckem, a postupoval také do Evropy. Hlavním bodem zde je, že na začátku vzestupu římského katolicismu to byl také islám, který nabýval na moci jako boží metla. Obě tyto mocnosti vyrůstaly ve stejnou dobu. V roce 1798 bylo papežství smrtelně zraněno, na konci období 1260 let. V roce 1840 také Osmanská říše ztratila svou moc. A to byl konec šestého troubení. Při pátém troubení obě mocnosti vyrostly do velkých rozměrů a při šestém troubení se obě zhroutily. Papež František nedávno navštívil Ameriku. Jak vidíme, není pochyb o tom, že smrtelná rána se uzdravuje. Studium 13. kapitoly nás poučuje o úspěšném uzdravování této rány a o celém světě jdoucím za touto šelmou. Římská rána se uzdravuje, a zde je kritický bod, kterému se nemohu vyhnout. Islám je zpět s pomstou. Cíl islámského státu je uvést moderní svět do stavu středověkého islámu. A zde vidíme něco, co je rozdílné dokonce i od Al-Kaidy. ISIS chce kalifát, velké území, kde chtějí vládnout podle zákona Šáhíra a chtějí to rozmnožit do celého světa tak, aby vláda ISIS byla v podstatě vládou této planety. Klima, které takto vytvářejí, způsobuje, aby se vytlačila z lidstva svoboda náboženství. Ve světě politiky se hovoří o sledování muslimů v Americe. Co se dá udělat k ochraně našich hranic, abychom ochránili naše obyvatelstvo? Jaké zákony máme v tomto směru vytvořit? Co máme udělat s mešitami? Jak se máme postavit k hrozbě, která je reálná v Evropě a snaží se rozšířit i k nám do Ameriky? Toto klima způsobuje, že se vzdalujeme od náboženské svobody a od autority naší ústavy. Lidé jsou vystrašení a chtějí být ochráněni. Nikdo nechce být zastřelen a tak naše svoboda víry a svědomí je v sázce, když se rozhodujeme, jak odpovíme na vzestup Isis. A nejen to, vzhledem k tomu, že ISIS je tak kruté, extrémní a divoké, vznikají politické strategie k potírání extremismu, které mohou snadno být použity také proti těm, kteří kážou pravdu. Těm, kteří nejsou politicky vhodní. A tak zákony o oddělení státu a církve, autorita ústavy, náboženská svoboda, svoboda projevu, všechny tyto zásady se postupně oslabují kvůli hrozbě ISIS a terorismu. To všechno nás posunuje k naplnění zjevení 13, které nám říká, že nikdo nebude schopen kupovat nebo prodávat, pokud nepodléhá znamení šelmy a neklaní se jí. Já vidím nový nápor papežství a nový nápor islámu jako naplnění těchto proroctví. V těchto posledních hodinách vidíme mohutné vzkříšení papežství i islámu. Nový nápor islámu v současné době umožňuje papežství ustanovit nedělní zákon, jak jsme o tom hovořili při jiné příležitosti. Je to pokus působit proti změnám klimatu, pokus pomoci lidstvu proti terorismu, proti ISIS. Agitace ve směru nedělního zákona se v denních zprávách zesiluje. Jak to v současné době vidíme? Všechny tyto věci k nám přicházejí ve stejnou dobu. A tohle přichází. A tohle přichází. A Bůh nám posílá jedno varování za druhým. Aktivita a krutost ISIS je nám dostatečným svědectvím. Čtěte knihu Joel. V kapitole první přišly kobylky. V kapitole 2 a 3 nacházíme velké ničení a nakonec výzvy k pokání před Bohem a k přípravě na velký den páně. Aktivita ISIS je pro nás naléhavou výzvou k pokání a přípravě na příchod Ježíšův. Jestliže si zvolíme satana a zavrhneme Krista, zvolili jsme si stav bezboží ochrany, kdy všechny větry lidského sváru a nenávisti jsou uvolněny. Ve čtvrtém verši deváté kapitoly knihy zjevení je napsáno, že bylo kobylkám řečeno, aby neškodili trávě zemské ani čemu zelenému, ani koli stromoví, než toliko lidem, kteří nemají znamení božího na svých čelích. Uvedl jsem sice tento verš v úvodu pátého troubení, ale jeho aplikace je pro nás platná i dnes. Na začátku sedmé kapitoly je napsáno, že když Bůh tyto větry rozváže, všechny nízké vášně lidi, které vidíme v ďábelských aktivitách ISIS, dovolí, aby svět celé padl do rukou ďábla. Pouze ti, kteří mají pečeť boží zapsánu na svých čelích, budou v tom konečném období pod boží ochranou. A tohle je naše povolání. Vidíme velké vzkříšení papežství a islámu. Já to nemohu říct s naprostou jistotou, že toto je ono třetí běda, ale důkazy toho nám svědčí velmi jasně, že tyto události zapadají do daného proroctví. Události v San Bernardínu, v Paříži i jinde naznačují, že Bůh je připraven k rozvázání čtyř větrů. My musíme jít ke Kristu, přestat pohrdat jeho láskou, přestat odmítat jeho milost. Pak můžeme být ochráněni samotným Kristem a jeho anděly, kteří nás provedou dobou soužení a nakonec při jeho příchodu nás vyprostí ze světa, který se zbláznil. Zbláznil se a rozpadl následkem hříchu.

Já opravdu věřím, že anděle již rozvazují větry. Nemohu si pomoci, ale vidím, že duch boží opouští zemi. Věřím, že katastrofy nepřicházejí jako důsledek změn klimatu. Nýbrž proto, že přicházejí boží soudy, protože nad světem panuje hřích a protože ďábel umocňuje své působení na zemi. Vidíme tato znamení, vidíme varování, ale stále ještě nevidíme plnost zla, která nastane, až budou tyto větry úplně uvolněny. Nastanou neuvěřitelné věci. Ještě uvidíme stav věcí, až satanovi bude dovoleno, aby se plně ujal nad vlády. My opravdu musíme být na Kristově straně konfliktu. Nechceme být neochráněni. Další otázka. Co si myslíš o výkladu Tima Rosenberga 11. kapitoly zjevení, že islám je králem jihu a že třetí běda je symbolem boje mezi králem severu a králem jihu? To je velmi dobrá otázka. Právě před několika dny jsme o tom s Timem hovořili. My jsme přátelé a já mám jeho knihu. Já souhlasím s velkou většinou toho, co Tim učí, ale mám velký problém s jeho výkladem posledních několika veršů. Já nevidím islám jako krále jihu. Vidím islám jasně popsán ve zjevení kapitole 9. On popisuje islám jako krále jihu, který je nepřítelem krále severu, což je papežství, a on je vidí jako vzájemné nepřátele v závěrečné době. Je v tom zahrnuta spousta podrobností. Máme na to jen rozdílný názor. Nechci tím naznačovat, že nevěřím v jeho poctivost výkladu nebo lásce k Bohu. Dovolte, abych citoval z jeho knihy komentář k verši Daniel 11. kapitole a verš 40. V době konce na něj králí ho zautočí a král severu ho napadne jako povedeň z mnoha jezdci. Vstoupí také do svaté země.

dám si tady Bibli, abyste viděli na mě, abych viděl já do Bible. Je tu napsáno v Danieli 11.40. V době konce na něj král Jihu zaútočí a král Severu ho napadne jako povodeň z mnoha jezdci. Vstoupí také do svaté země a mnozí budou svrženi. Tuto svatou zemi interpretuje jako dvojitý symbol. Jednak jako stát Izrael, který král severu obsadí, a zvláště Jeruzalém, ale také jako duchovní symbol pro papežství útočící na církev. Avšak já to nevidím jako dvojitý symbol. Nevidím papežství útočící na Jeruzalém. Vidím v této svaté zemi ne moderní Izrael, ale boží lid, který má nést boží poselství ve vítězném tažení krále severu vidím jeho prosazení znamení šelmy a jeho boje proti božímu lidu A když to říká, že mnozí padnou, vidím v tom, že mnozí se poddají jeho nátlaku. Budou to ti, kteří nejsou zakořeněni v Kristu a jeho pravdě. Někteří pak ujdou z jeho ruky. Tady vidím ty, kteří uniknou tak, že vyjdou z Babylonu. Pak ve verši 44 to říká, že ho vystraší noviny z východu a severu. Mnozí odejdou, ale mnozí také vejdou a trojandělské poselství bude hlásáno z mocí. To je zapečetění, neboli poselství zapečetění ze zjevení kapitoly 7. Noviny přijdou ze severu, což je místo božího trůnu. Je to vlastně boží poselství o jeho zapečetění v kontrastu ke znamení šelmy. Verš říká, že ho tato novina vystraší a že vytáhne s velikou prchlivostí, aby mnohé zmordoval. Tam vidím prchlivost proti ostatkům. A pak to říká, že rozbije stany paláce svého mezi moři na hoře okrasy svatosti. Tím vidí v této hoře symbol Jeruzaléma a symbol církve. Já v tom však vidím, že tato hora okrasy svatosti je pouze církev, a že když se ďábel pokusí zničit boží lid, skončí tak, že nebude mít žádného pomocníka. A to je moment, kdy Michal se postaví, aby svůj lid ochránil. Takže s tím máme různé názory, ne mnoho rozdílů, Pokud budeme čekat na, na něco, co se stane v Jeruzalémě, můžete se to stát dříve, než se to stane. A myslím si, že mnoho tak odejde. Věřím, že tato odpověď pomohla. Mnoho věcí, které on píše, tak s nimi souhlasím, ale s ním to ne. Další otázka od Demlin. Demlin. Ptá se, zjevení říká, že Kristus ukazuje svým služebníkům věci, které by se měly dít brzo. To je v jejich době, ne v naší. Co si o tom myslíš? Tahle myšlenka vychází z preterismu. Preterismus chápe prorostý zjevení jako něco, co se musí aplikovat jen do prvního století. Slovo brzo je pro tyto vykladače podkladem k tvrzení, že jedině tak je možno toto proroctví vyložit, aby to mělo smysl. Kdo jsem o tom přemýšlel, toto slovo se také přikládá jako rychle. Má to dvojí význam. I Kristus říká: A přijdu brzo. Přijdu rychle. Podle préteristů byla kniha Zjevení napsána před rokem 96. Jim se zdá, že předpověděné události nastaly v době císaře Nera. Ale v tom případě je zde příliš mnoho věcí, které nezapadají do historického rámce. Nero nezapadá ani do proroctví ze 13. kapitoly, ani do 7. kapitoly Daniele, povstání malého rohu. U Daniele 7 máme čtyři šelmy, lva, medvěda, leoparda a šelmu podobnou draku, které představují Babylon, Perzii, Řecko a Řím. Máme zde také deset rohů, které reprezentují rozpad Říma. Pokud malý roh a šelma ze zjevení 13 představují Nera, potom je zde velký časový nesoulad. Nero panoval kolem roku 64, ale rozpad Říma nastal až čtyři století po něm. Takže slovo brzo je relativní termín. Préteristé podle tohoto učení mají za to, že Kristus přišel již v roku 70, kdy Jeruzalém padl do rukou Říma. Tohle však kniha zjevení neříká. V kapitole 1.7 čteme, že přijde z oblaky a uvidí ho všeliké oko. Takže já se na to dívám tak, že chápat slovo brzo, jen jako výlučně první století, by bylo ignorováním sedmé kapitoly Danieli, knihy zjevení. Navíc by druhý příchod Krista byl jen iluzorní. Udělat Antikrista z Nera je popíráním toho, co dnes vidíme ve světě. Nicméně na našich internetových stránkách se můžete dočíst, co znamenají výklady, které označujeme jako preterismus, historicismus a futurismus ve smyslu biblických proroctví. Futurismus vidí naplnění proroctví budoucnosti až po takzvaném vytržení. Preterismus je odkazuje do minulosti. Historicismus však vidí naplňování proroctví během celé historie. Vidí troubení, které se vztahuje k rozpadu římské říše, troubení vztahující se ke zrodu islámu a tak dále a pokračující až do konce času, ve kterém žijeme my. Další otázka. Máme se připravovat opustit velká města a začít žít na venkově? To jsem udělal já a moje rodina. Odešli jsme z města a teď žijeme na severu státu Idaho a milujeme takový život. Z jistotou je velkým přínosem pro můj duchovní život, že nemusím být obklopen prostředím města. Pro naše děti to má mnohonásobný užitek. Bůh nás z města vyvedl pro náš duchovní užitek a osobní přípravu, ačkoliv věřím, že má jisté lidi, kteří ve městě musí zůstat. Ale on se o ně postará. Pro náš duchovní život je bezpečnější být na venkově. V současné době v naší oblasti nemáme případy terorismu jako v Paříži nebo v San Bernardino. Já osobně se budu držet venkova. Pokud je možné se přesunout na venkov a víme, že nás k tomu Bůh vede, pak to je čas udělat. Další otázka. Je proroctví 2520, které učí Jeff Pipinger, správné? Co si o tom myslíš? Mám o tom celou knihu nazvanou profesí Blind Date, proroctví bez cíle. Můžete ji najít na whitehousemedia.org. Je to podrobná studie 26. kapitoly knihy Leviticus a jiné kapitoly z téže knihy, kde Jeff Pippincher zajímavě vysvětluje slovní obrat sedmkrát, který se v této kapitole opakuje čtyřikrát. Pokud nebudou poslouchat, budou trestáni sedmkrát. Říká, že sedmkrát znamená sedm prorockých let.

Již hnutí toto učení odmítlo, protože v něm neviděli biblickou podstatu. Kniha profesí Blind Date je odhalením tohoto falešného proroctví. Prorocký klíč den za rok je klíčem pro proroctví knih Daniel a Zjevení, ne pro Leviticus 26. Toto opakování v kapitole 26 se stupňuje, podobně jako v deseti egyptských ranách. První rány byly mírnější a stupňovaly se, jak faraon pokračoval ve své spouře proti Bohu. That's the way God works, and it fits with Leviticus 26. Další otázka. Proč se trojandělské poselství nehlásá veřejně? Unie a združení jsou sticha, jako by měli ekonomický zájem. Kene, s tímhle nemohu souhlasit. Nedávno jsem hovořil s jedním ministrálním vedoucím z východního pobřeží, který právě cestoval na evangelijní shromáždění, kde měl kázat na téma 13. kapitoly zjevení. Jiný evangelista, který je mým přítelem a se kterým jsme pořádali shromáždění pod vedením Amazing Facts, také hlásá totéž poselství. Já souhlasím s tím, že jsou vyschlá místa, kde se polnici nedává jistý hlas, ale věřím, že Bůh má po celém světě svůj lid. Ed Reed je jedním z mých přátel, je to pastor ve výslužbě ze Severoamerické divize. Je zván z jednoho shromáždění do druhého. Jestli se podíváte na stránky audioverse.org a poslechnete si některá jeho kázání, je to opravdu jasný ukazatel toho, co se ve světě děje ve světle zjevení 13, jak se to projevuje v oblasti náboženské svobody a tak dále. Ed je věrným mužem božím a já věřím, že takový lidé se nacházejí po celých Spojených státech, po celém americkém kontinentu a po celém světě. Je mi líto, že jsou takový, kteří jsou nasáklí světskými vlivy, světskou filozofií, která podkopává trojandělské poselství. Bůh však tento boj dokončí. Chce, abychom byli věrní. Mnozí budou svrženi ze svých pozic. Já věřím, že se to vztahuje na ty, kteří pobloudili od pravdy biblického poselství, jak je to napsáno v kapitole 11 knihy Daniel. Ve velkém sporu, myslím, že je to na straně 608, kde je napsáno, že až se bouře přiblíží, bude zde velká třída lidí, kteří vyznávali víru a kázali poselství třetího anděla, ale opustí své postavení a zaujmou jiné na straně protivníků. A potom ti, kteří se nepodali vlivu opozice, se spojí s těmi, kteří vyjdou ze světa, aby vydali hlasité volání, které rozlítí krále severu. Vrátí se zpět rozlícený, ale v té chvíli se Michal postaví, aby ubránil svůj lid. Takže moje rada je, abychom zůstali na boží straně a vy jste součástí tohoto velkého díla. Další otázka. ještě jich několik probereme. Tady je komentář, otázka od Rebeky. Stejně jako v době Eliáše, Bůh má své věrné i dnes. Amen. Otázka. Dobrý večer z Německa. Já nejsem příliš zběhlá ve studiu knihy Zjevení a Daniel. Ale kdo si myslíš, že je králem severu? Já si myslím, že je to papežská moc. Proroctví v 11. kapitole Daniele je postaveno na proroctví kapitoly 8. Kapitola 8 je postavena na proroctví kapitoly 7, která je postavena na proroctví kapitoly 2. Proto je nutné mít tohle na paměti, když je studujeme. Otázka. Nino říká, je cesta přechodu pro adventisty, aby přebývali v Bohu nutná, aby byli součástí 144 tisíc a ne koukolu? Nejsem si jistý, co ten přechod znamená, Nejsem si jistý, co je touto cestou přechodu míněno. Možná, že ta zatelka má na mysli základní pravdy, které byly dány božímu lidu. Historické chápání knih Daniel a zjevení. Principy tohoto chápání se uplatňují i v deváté kapitole zjevení. Kobylky jsou zpátky, jsou oživené a jejich destruktivní aktivity jsou na pochodu. A pro mě to znamená, že to zapadá do biblického proroctví. Jestli to je specifická aplikace na třetí běda, to nemohu říct ale není pochyb o tom, že tyto kobelky a štíři, kteří reprezentovali islám v minulosti, ho představují i dnes. A dovolte, abych řekl, že Bůh si přeje, abychom podali pomocnou ruku muslimským lidem. On je má rád. Má je rád stejně, jako měl rád Saula, který zabíjel křesťany. Obrátil ho a udělal z něj Pavla, velkého apoštola nového zákona. Mohamedovi bojovníci a následovníci islámu potřebují lásku, kterou nenacházejí ve svém vlastním náboženství. Potřebují lásku Boha, který se stal člověkem a byl ochoten sám sebe obětovat pro hříchy světa. To je ten druh lásky, který mění život a to je to, co potřebují.